Zdraví vás, synchr, a je to ve hře Squadron TD, ve hře Starcraft je. A podívejte se, máme zase tady toho hnustýho protose s rozstavícíma nohama. Víš, co to znamená pasy? To je Satan. To je Kundo. Kundo. Kundo tam. Pusy. To je tenhle protos. Pusy. To je Kundo. Kundo. Jsem. Tak. A my bratov lítem, takže for late. Jsme prohráli. No, ale to, že Grandmaster v 1v1 neznamená, že je Grandmaster i v téhle mapě. To je pravda. Bude znát ty country a takové. Tady ty country neplatí, ty idiot. Jo no. Jak třeba jo, no. Hodně. Ale už to hrajem po třetí, běda vy idioti, jak to posadete. Hele, já jsem to nehrál. Ty vole, si před ty vždycky udělal miliardu nikomu. Ty vole, nic jsem. A kapo, já to nikdy nehrál. Tak hrál to dneska. To jsme dojeli. Ty kapo je rozbitej, Galvi tento hraje po třetí, Synchr je zběhlý v income, no. Synchr jede income, a tak já pojedu armu, no, aby to bylo nějakou... Sám je teda já. Tvoj mámu, vole, klidně, jeď. Co jí mám dělat? Já jedu random, šalalalala. OK, Vy. Tak já doufám, že dostanu ty mariňáky, jako předtím. No ne, a dej ready dole. Dejte dole ready. Start! Mé, ty nás úplně rozmetou. Prosím tě, to neznamená, že je Grandmaster, že tady bude Grandmaster, jo? Ale já to neumím. Co já mám za buldra? To já mám neviditelnýho buldra. Co mám stavit? Kde se staví? Kde seš, synchře? Ty seš nade mnou, no tak něco postav. Hledám, co bych mohl postavit. Hele, co se staví? Čím se staví? Buildrem. Essence? Já mám nějaký esence. Počkej, ty seš kde, vole? Pod Galvin. Ano, star. Soul Builder, no. Prostě něco postav. Aha, tady ty esence jsou je také. Je, to je Beyblade, vole. Já nemůžu inkám, to je v prdeli. Ty vole, synchře. Prvníková, ty už bys třeba inkám, děláš si srandu. Ty seš nějakej to, ty je, produktivní, synchře. Zase tak se nepřehání. Prosím tě, synchře. Inkam až ve třetím kole, až po třetím ne, kole. Ne, jak si inkam teď? Synchr ve druhém kole, tři inkam. Musíš ty vole to dělat tak, aby ti to neprocházelo. Jo, a jo. A jednotky. A to je asi už pozdě, co? Já už jsem poslal. Moje mini to daj! Mám na inkam. Nemám na inkam. Ty vole. Co je tady to vpravo? Tvoje máma. Nevím. Taký kokoti velký, hustý. Jak říkám, jeho máma. Ale ne, lázi s rádor, right? Tak už dělám plyn. Zas až tak drsnej na něj, byť nemusím nakapat. Už dělám inkome. No, že si dychře, než zase budeš mít v pátý vlně 13 inkamů, ty vole. A posílejte každou vlnu aspoň zerglinga. No to si sakra píš. Pošlete to na ty židy, do plynu s nima. Insufficient vesping gas. Insufficient vesping gas. Bych asi neměl dělat, bude mě bolet v krku. Jo no. Vzal to moc dobře. To ještě jednotky se jmenou nepřátelský jako... No protože jsi rozbitej. Je, já to nedám. Synchře, já ti říkal, že neděláš ten inkam. Tak teď ho budu muset udělat znova. Jsi bugger, ty vole. Ty jedeš královna, synchře. Tedy to je proti přírodním zákonům, aby to prošlo. Nedělej ten inkam, teď já taky nemám inkam. A neprošlo mi to. Musíš ten inkam dělat tak, abys neměl málo inkamu, ale zároveň, aby ti to neprocházelo. Neboj, že ne. Už věš, synchře? Já vím, já mám velký věm. Ty máš velký věš? Jo. Kde mám toho buldra, on je neviditelný, ty vole. Máš ho na jedničce. Jo, už vidím. Jo, toho observera vylepšuj potom, ten je docela silný pak. Ten spirit. Oni zase můžou na atletické jednotky. Že? Jo, může tady všechno dotočit do všeho. Prostě já nevím.
Jo, principu, seš ty? Jo, je tady. Já, nazdar. Hrajete něco nebo ne, nebo ne? No, ne nebo ne, protože bugger. Jo. Tak však oni rozumí. Ty vole, co to je za trapnou rasu, co ní se vydrží? Já ti říkáš, že ne, až nemáš dát ten inkam hnedka. Ty vole, já to dám, ale... To si děláš koule, jdu do inkamu. Děláš koule. Jasně, ono to... Taková trapná rasa. Ale jim, dobrý, jim toho, ale jim toho prošlo víc, tak dobrý. Tam také mají nějakýho sejtra. To rád za to může rasa. Davidek ještě horší. Nechte toho, uvidíte, jak to budu dávat. Tu já nemám na to, na další jednotku. Já myslím, že na inkam. To už by bylo ale smrtelné. Co s tím mám udělat? Jak pro koho? No tak jestli máš na inkam, tak nedělat inkam. Radši udělám inkam, tak. No. Když už máš inkam 3 a teprve teď dělám inkam 2. Když, hele, když posílám jednotky, tak se mi zvyšuje inkam minerálu a když zvyšuji inkam vespínu, tak dostávám víc vespínu. Logicky. Insufficient vespín gas. Insufficient vespín gas. To je nejhorší rasa, co jsem kdy viděl, ty vole, tam je. Nahodou ta tvoje je docela silná, vole. Ty vole, nikdo nedaj, podívej. Teď jsme začali před toto. Je, dobře, tak až dohrajete rak vidím, když tak někdo z vás napíšete určitě, já tomu věřím. Ok, ty budeš určitě na dotě, jak tě tak znám. No já tam teďka mám něco obchoduju, no takhle to řeknu. Jo, zase obchoduješ, jo. No tak, dealuju předměty. Princík, to je takový dealer, to je prodávám malým dětem, ty vole. No tak jasně, jeden předmět za 5 euro prodám za předmět za 20, jo, takže. Tak to jsou výhodné trady pro ty dětka. No že jo, oni to vůbec nerozumí, jo. Takže ještě, tam... že tyhle trady nejsou na louku, vole, tam bych je tak vokrat, ty vole, ti. No tak tam by nebylo s kým obchodovat. No nic, potom i když tak někdo napíšte. Ok, já to napíšu. Z kapoti napíše. Tak. A synchře, už pro boha nedělej další. Neboj se, při čímkoliv budu dělat další. Ne, synchře. Mně se to chce vyhrát. Je taky, proto jsem udělal další miny, který nikoho nezabijou. Tak je zkus upgradenout třeba. Na stavku, kde bych na to vzal. Kdybys neměl income 3. No. Kdybys neměl income 3 a měl income 1, tak bych tu stovku měl. Ty vole, oni mi je rozkosili během sekundy, ty overlordi. To já jsem zase ty overlordy rozkosil během sekundy. Přesně. To je taková mrtka ta rasa, já už ji životě nechci. Vyměníme si to pak? Děťka má tu stejnou, ne? Ne. Nemá. Je tak dobře, synchře, tak já si příště vezmu tu rasu, co máš ty, co ty to máš? Ty máš Celestial Buildra, že jo? Jo, no. To je jeden z nejlehčích, ty vole. Synchře, si zkus zahrát třeba Ghost Buildra. To je těžký to builder. Synchře, nediv se. A... Právě, že se divím. Synchře si většinou nestěžuje. Sakra. Ne, já ti říkám, že to je tímhle podělaným buildrem. Já říkám taky na lolku, že to je týmem, když prohrávám. No, když si ještě platí, děkuji. No, nemám gas, no. Dležit, kdybych já měl. Až teďka jsem udělal ten třetí gas. Takže, vy byste to upgradeovali. Co? Galvy, furt za jeden gas. A taky. Hej, vylepšuj si ty aberrationy, Galvy. Já časem vylepším. No tady, když nemáme synchra, tak nikdo nemusí dělat inkam kdo synchra. On to zastane za všechny. Synchra se postará všechny inkam týmu. A on to bude posílat, že? Ne, to nejde. Máš zase mít to. My už jsme chtěli zase inkam, no ale nešlo to. Došly prachy. Ty máš snad i ten speed vylepšený na to těžení, ne? Synchře. Jo. Já jsem si říkal, že jedeš jako královna. Okej, jim to taky prošlo, jo. Okej. Still got it. Takže mám 105 minerálů, tak schválně. Další wave je Zealot. OK, takže to si vylepším tohodle žida. No vidíš, to už je trochu lepší, když to dává 100 damage, synchře, co?
Co jo, 20. Ty vole, ale vydrží úplný hovno. Ty víš, jaký to je dým, to stovka, vole. To je víc, než dává můj encryptor, vole. Tak to je silnější než všechny ty charaktery dohromady, no, tak nevím. Je, až si vylepší to abryš, na ten bude dávat za 200, vole, jestli to nenerfovali. Ty vole, když jsou všichni mrtvými, ostatní jednotky, ten sam to nemůže dát. No, ty vole, úplně by vychcípali hned. Mě zabili jednu jednotku, a to nebyla vyupgradovaná. Jsou shitty ty mý. Mě zabili taky jen ty nevyupgradovaný. Však to musíš dělat už od začátku, tady tyhle ty věci. Jím taky prochází o devítka. Ty to tam měl nějak rychle. Oni mají tyhle ty hajlíky. Stejně nemám na upgrade. Dává jenom zastavku sám. Musím na gaz, musím mít gaz prostě. Tyhle má stejný tyho armádu jak ve druhé. Jenomže já nemůžu jet gaz. Ty vole. No protože potřebuju supply depot. Jaj. Ale tak já posílám toho Titána. Já poslal mu táče, vole. Dá mi to více inkamu. A dobrý, to se mi neprojde a nikdy by sebe víc chtěli, aby mi to prošlo. Mně to projde, kdyby nechtěli. Ale jak by upgradeoval to, aby jsem těžil po 4. Gas. No, prostě to vyupgradeuješ. Stejně jako předtím. Ano, jak těží po 3 a jak můžu těžit po 4. Jej hele, tak dobře, musíme to defovat po synchroj, no. Nevadí. Nedá se jít dělat. Víc peněz pro nás. Aspoň za další 3 kola budeme 20 inkam a bude to. Přesně tak, já nemám na upgrade už jako smůla. Já prostě jinak jít nemůžu, no, než takhle. Nezlobte se, je mi to velmi líto. Nějaké exotik jde teďka, něco exotického. No co tam máš dal za jednotky? Jaké exo? Měl nějaké exoti teďka půjdou. Plus minus za 10 vteřin. Máte napsaný. Štěžím za 4. Já za 5. Chtěl jsem za 6, no ale... Chtěl jsem za 6. Ale na to už tu není stupnice, synchře. Stupnice jenom do 5. No. Ne, mě chtipne jedna jednotka, to není fér. Jo. Hele, počkej, teďka půjde Infestor v této vlně. Tak já na něj něco hezkýho pošlu. Kdybych to stihl, tak bych poslal Maraudra. A to bych teoreticky mohl stihnout, protože bagr. Já pošlu Maraudra, nebo Goliata. Maraudra. Nebo že bych poslal Immortala. To nikto nevě už. Už by celkem prošlo 47 minutek, to je dobrý. Synchře, pošli co nejsilnější, no tak pozdě, no. Chtěl jsem říct, pošli co nejsilnější jednotku, ale... Já posílám Immortala. No já posílám Zerglinga. Já jsem poslal všechno možný. What the fuck? Co? To mě asi projde. Já tady mám Maraudra. Proč ti to projde? Hele, víte, že by mě to asi... Mě to musí projít, zákonitě. Ten Infestor mi tam zabije. Mě to neprošlo, mě chcípli všechny tanky jednu. No úžasný. Ale já to tak, už seš rozbitej i ty. Lagi! Nikdo to lagi. Co to bylo? Jakej Biolumpus, nebo jak se jmenoval? Biolumpa. Biolumpus. Je to prošlo, že já jsem teď nestal vůbec žádný jednotky, já jsem šel teď na Inkam. Tak si creepl. No jasně, těžíš ještě víc než synchr, ty vole. To dáte hoši. Galvi těží za 2 voly a za 4, ještě nemám ani jeden speed.
Tak dobrý no, tak to bychom mohli dát. Oni jsou nadimidžovaný. No, to já tady mám už ale jenom dimidžery, no, takže. A to tam tu. Aha. Okay. Pohodička. No money, bro. Šetřím, ty za šetřím. Já ne. Já radši taky už ne. A teďka jdu do Inkamu, protože můžu. Já taky jenom. Musím do Inkamu. Já do Inkamu přímo musím dávat všechny své peníze. No. Já už jsem na tom tak bídě, že už musím jenom Inkamu. Já se pošlu Mothership. Ty vole, tuhle rasu v životě nechci dostat, ty vole. Už ti dostal. Pozdě. A ty nechce neposílej ty rouče, ty tam jsou vždycky dřív a vychcípaj. Tak já posílám nejsilnější jednotku, co můžu. Fire beta, zvím poslat minulý kolo. Na to se neměl. Já i ty židi na mě poslali hydráče, vole. Na mě jenom zerlingy. Na mě hydru, vole, to je za 250 gasů. Ty já, skoro jsi se zabil. A nevím, neprojde mi to dobře. Ty a dochází ti, že pak nebudeš mít ani nevylepšování nikamu. Jenom, že já už to nikdy nedoženu, já na to nemám peníze, vole. To jsem taková šitrasa. Já jsem v životě takový dementy neviděl, ty vole, oni hovno vydržej ty jednotky. Ale tam taky hovno. Prošlo. No ale 8, synchroj 13. Máš jde. Dobře, že jsou ty mý vzadu, že to prostě zdimidžují, vole. Já mám 200, uvidíme. Ale teď budou hydraliskové. 260, tak postavím perverzra, vole. Postavil jsem perverzáka. Já Kelly Genovou. Já Stalkera. Hydry jo. Hydry půjdou říkat. Tak já pošlu Maraudra. A pošlu Immortala. A pošlu Zerglinga. Okay, no. Mě tady medic. Jo, perverzer to vymlátí všechno, ty vole, prostě. Tomu budu muset věřit. A věřil jsem správnému. Ty vole, podívej, jo, mě to hned rozmrdaj. Já tuhle rasu v životě už nechci dostat. Tak proč chodíš random? Protože jsem neměl moc na výběr. Jaký máš level? Asi, čím jsem měl na výběr? Já měl nula, jenom jednoho prostě. Ale ty máš jaký level, synchře? Bože, od nějakého levelu 10 si můžeš už vybrat dva. Aha. Nevím, kde je level. Dole, taková ta zelená čára. Aha. Toč tvůj level. Jo. Yeah. 25. 17 mám. Prestige 4, level 13. A prestige je po 50 levelech. 1. Jo. Yeah. Takže hodně. Já jich potřeboval jednoho tanka, ale nemám na to ještě peníze, no snad příští kolo už budou. Já tu mám tanky jednotky jenom 3 a ty mají méně životu než medimič jednotky. Ne, mají víc. Tak já tu mám všechno většinou tier 1, ty vole. Tady mám jenom pár silnej. Oh, jej, bratlordi, vole. No dobrý, mám tu dva perverzry, vole. Perverzáky to vyhnout. Mně to projde. Mně taky! Nečekaně. Yeah. Kapu, už i ty? A nebo počkej, možná jo, projde, ale malinko strašně. Možná jo, projde. Protože jdete na Inkam Moši za chvíli, protože já to podělávám. No... Ale teď nepojedu Inkam dlouho, no, to je pravda. Kapu má větší Inkam než já, ty musím něco udělat. Já větší Inkam, ale zase udělám až projde. Přes příští kolo. Sudlám asi příští. Kdybych teď nájel na Inkam, tak mi to projde. Kdo mi písá na Skypeu? Leon. A co? Jenom čau mi píše. Toč vše. Tak to máš dobrý. Že? To se máš. Tak tohle to kolo neudělám. To se neudělám. Máš, to se máš, to se máš. Že jo, postavím Vardena, potřebuji nějakou tank jednotku. Ne, to je normální, já těžím více gasu jak synchr. Ty vole, kapo, tak běž do armády, když ti to prochází. Mě to prošlo zatím jednou, teď. Tefu, ale prošlo. A to jenom 4. A já jdu do jejich moc neprošlo. Mně ještě neprošlo nic. Kapo, to by prošlo 6. Synchroj 88. Ještě minulé. To nic není. Ne, tady, hele, já tady mám fíčtenga. Vidíte, to vidíte moc červeně. A tady měl... Ty krávo.
Power Mortal, ty vole, rozsekali mě jak nic. Je Power Mortal, tak to ti nepřeju. To je hnusák. Nehoši, ale já to teďka všechno sekám do toho, do jednotek a vůbec, vůbec mi to nedávají. Záleží na tom, jestli děláš 4-1 jednotky, no. Nebo tak co ono ti tam... Jako upgradeuje, že jo, ale... Nemám pom... Já... Po tady tom kole dám... Pom Thora někomu. Ty je kapo, posílej radši pořádně, jo? Teďka se jim můžu odměnit taky Power Mortalem, jestli to stihne dotěžit. Tak já žu Broodlorda. OK, tak pre additional supply depots. Přesně. Mám 25. No. Jestli to nezačnu dávat, tak jsem úplně v hajzlu. Já mám Lord Kaysera. A pojedu jenom inkam, ne? Ani ne jednotky, jestli to nebudu dávat. Tak stav celníš jednotky. Tak. Dobře, no. Tak teď uvidím. Že tohle kole je všeobecně docela těžký. Já nemám skoro žádný tanky jednotky. Já mám jednu a stačí mi to. Já mám dvě na maximum. Ale tohle mi projde. Prošlo mi to. DTčko na tebe poslali, vole. Synchře. Na ně pošli. Posled. Hej, mají tě rádi, když na tebe poslali DTčko za 550 gasů. Ty vole. Mě nikdo nemá rád. Tady v tom kole rozhodně ne. A ty, ta rasa jo, to je největší Czech šmejt, co jsem kdy viděl. Máte intina. Ty vole, já už jsem normálně, ty vole, předposlední finkamu. Potřebuji něco nabušenýho. Wartray udělám. No nic moc, ty vole, za ty peníze. Takový shity to jsou. Takových peněz to stálo, ty vole. Dobré poslouchat, tak všichni rageují. Já mám income 11, kolik máte vy? Máš kde? Income? Vyspím gasu. A šest. A pít mám na dvojce. Kde to máš? No, kde já jsi? Tam jako ty hráči. Oni na mě poslali obr zerglinga, ono instantně padnul prostě. No, ty vole, já zabiju tak 4 jednotky vždycky, ty vole, to je hrozný. Ale galve mu to prošlo. Kde jsem udělal income na 11 plus pít. Hele, to budu muset dát potom ještě jednou, tohle to se mi nelíbí. Tak, no, tak nedělej tolik income. Nebudu, příště nebudu. Říkali teď. Říkali jsme tě od toho začátku. Teď uděláš ještě víc. Přece jenom diváky baví, když ten chr prohrává. Jo. Přece na to čekají celý svůj život. Až já to posedu. Celý svůj život čekáme. Až Synchr prohraje. A dnes se nám to splní. Teď já už mám 4, 5, 6, 7 jednotek na upgradeu, na maximálním. Tyvo, tak mi neříkejte, že to nedávají. Tak já to jsou ty základní. Jo no. Tak nemáš to inkam toho gasu. Nad tím gasem? To je. Za kolik těžíš? To dává. Jo, prostě za kolik těžíš za 10? No já těžím za 7 a bohatě mi to stačí. Já za 11 a bohatě mi to stačí. Ale nemáš ten minerály, inka minerály. Zkus takový to plutko. S pravým horním rohem. Já už mám, že je druhej největší, už mám větší inka než... To na mě poslali motoršipku! No, tak jo. To už je v tuhle dobu běžný. Jo, mě to prošlo. Dneska je to úplně normální. Mně ještě neprošlo nic. Vám každým už něco prošlo. No, mě malinko, no. Ale nebojte se. Ty synchroj 121, kapoj 21. Já to vyřeším jinak. Já prodám všechny svoje jednotky a udělám inkam. To bych neměl dělat. To ne, vole. My to neudepujeme všechno. To pak to dělá, vole. To jinak nejde. Postav tam aspoň nějakou silnou jednotku. To jsou takový shity. To nedáme jako. Prodat. Tak. Prodat. Ohoho, 1700 shieldů. Tak tady zkusíme jednu elitní jednotku.
A zbytek do gasu, no. Tak. Jej, na mě jde Firebat, vole. Na mě jde Thor. No plate. Tak to ale nedám vůbec, já mu ubral dvě HPčka. Okej, okay, no. Já jsem tady zmlátil úplně všechno už, vole. No prostě... Vám to prošlo všem, si děláte srandu. No, no má... Já jsem jí zase to ne... Ty vole. Na satanoj, že jo. Ty to dáš. Jak se píkej, já píkej se na armor toho Thora. Neříkej, já vím, jaký má armor, moc dobře, moc velký. Má... To... No to je GG, vole, to nedám. Ten o... to dá, ne? Nedá, ten je slabý, vole. Je slabý jak kajíček, vole, ten security systém. No tady si se hodně vymlátím, ale všechno rozhodně nezabiju. No. Bum, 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 a je to mrtvý, vole. Kajíček, potrav to. Jo, jo, jo. Ke mně jediný, mi to neprošlo. Ale bydule se to postrali vy. Takže se mějte a uvidíme se u dalšího dílu, takže zdar. Nazdar. Nazdar.